Nebojte se zbořit ploty. Zlínské jaro. Festival demokracie a občanské společnosti. Dobrý večer, dámy a pánové. Vítám vás na festivalu demokracie a občanské společnosti Zlínské jaro, který už je tu po 11. ve Zlíně. Mé jméno je Tomáš Pasterný, jsem ze spolku Zlínská křižovatka, který festival pořádá. Ve svých aktivitách si klademe za cíl pomáhat rozvoji občanské společnosti, podporovat svobodu médií a schopnost orientovat se v informacích. Zároveň připomínáme období nesvobody a také poukazujeme na autoritářské režimy současnosti. Považovali jsme též za důležité pomoci vyplnit mezeru ve vzdělávání, kterou jsme vnímali. Z toho důvodu je polovina programu Zlínského jara orientovaná na středoškoláky. Ty dopolední diskuze probíhají na podobná témata a jsou už obsazené, takže je dobře, že jste dnes tady večer. Od počátku nás v těchto cílech podporoval bývalý ředitel Městského divadla ve Zlíně. Já jsem velice rád, že se rozhodl v tom pokračovat, byť už teda v jiné roli rektora Janáčkovy akademie muzických umění v Brně, Petr Michálek. Dobrý večer, dobrý večer. Tomáši, mockrát děkuji, já jsem velmi rád přijal samozřejmě to pozvání, protože Zlínské jaro jsem nikdy nepodporoval pouze jakožto ředitel Zlínského divadla, ale protože jsem se naprosto ztotožnil s tou myšlenkou, že je to naprosto nutné a potřebné dělat takový festival demokracie právě ve Zlíně a rok co rok se scházet s významnými hosty. A pojďme prosím rovnou na ně, protože proto jsme všichni tady, já se na ně velice těším. Dovolte mi, abych představil prvního z nich, bývalého velvyslance ve Spojených státech amerických a v Rusku, pan Petr Kolář. Pardon. Dalším hostem je Petr Pospíchal, bývalý velvyslanec České republiky v Bulharsku, disident a politický vězeň, také publicista a bývalý předseda Rady pro rozhlasové a televizní vysílání. A last but not least, scenarista, režisér a dobrá duše, Břeťa Rychlík. Na plakátech Zlínského jara byla též avizovaná Anna Šabatová, která se bohužel musela omluvit z diskuze a proto to tady teď bude pánský klub, což mě jako mrzí, ten ženský faktor mě v těch debatách chybí, ale budete si s tím muset nějak poradit. Případně se samozřejmě budete moci zapojit do debaty svými dotazy v druhé části té debaty, ta první část bude panelová, takže klidně samozřejmě ženy, muži, zvedejte pak ruce a budete mít prostor se ptát. Co se týče té první otázky, ona je tak trochu na snadě. Já bych rád, aby jsme se vrátili o rok zpět vlastně, a teď už vlastně o rok a půl. Název Horká studená válka jsme si vypůjčili teda z článku v týdeníku Respekt. A já bych se našich hostů zeptal právě na ten začátek té války, když prezident Putin teda vyhlásil speciální operaci, jestli se můžete ve svých vzpomínkách vrátit do té chvíle, co se vám honilo hlavou ten první den a zda jste tu situaci vůbec takto předpokládali a můžeme začít takhle zleva ode mě od skauta Břetislava Rychlíka. Dobrý podvečer. Pamatuju si to velmi přesně, protože já nemám kocovinu, ale ve strašlivé kocovině jsem jel z Plzně, protože jsme tam měli nějakou oprašovačku hry Karla Steigerwalda, neapolská choroba. A jel jsem vlakem a moje žena mi volala, víš, co se stalo? A já jsem nevěděl. A řekla mi to, já jsem propukl napůl v zoufalství a napůl v nenávist a v ten moment nám spadl přes trať sloup vedení, narazil tyrák do sloupu. Jo, a já jsem říkal, možná je to už tady. Ten Putin je prostě schopný všeho. A pak nastaly teda chvíle, já nevím, jak jste to vnímali vy, já jsem prostě se v noci budil a díval jsem se na telefon, jestli třeba žije Zelenský.
Zajímavý, Pavel Rychetský mi nedávno říkal, že ty první dny a týdny to měl také. Modlil jsem se za to, až bylo, neustále se mluvilo o tom, že tam poslali Wagnerovce a nějaké čečenské vrahy a tak dál, aby zabili Zelenského. To jsem měl o to strach. A když jsem byl v jakési debatě v Kyjevě, kde byl taky Michal Kocáb a tak dále, byli tam různí lidi, Polsko, Česká republika, Maďarsko, Slovensko, ještě tam byl někdo s náma, z respektu, jo. A tak to byla otázka v roce 2019, jestli Putin je nebezpečný. On říkal, do 3 hodin, Putin, jsem v Kyjevě. Ty 3 hodiny už trvají rok a půl, neznamená to, že je o to méně nebezpečný. Ale od té doby se prostě skoro každý večer modlím za to, aby ti Ukrajinci to vydrželi, obdivuji je hluboce, ale necítím nějaký jako extra sentiment, jo. Já jsem tam prožil řadu chvil na Ukrajině a umím být kritický, ale v tuhle chvíli to musí stranou, že? Takže ty první dny a týdny byly strašlivé. Člověk, hlavně musím říct, že jsem přemýšlel, co můžu udělat já. Dokonce jsem si říkal, kdybych byl mladý a zdravý, jak mám modrou knížku, tak bych jim šel aspoň vařit na tu vojnu. Jako chodili lidi do španělské války, jestli mi rozumíte. Tak to byly ty první chvíle. Pan Kolář, stejný dotaz. Každý máme svůj mikrofon tady, se pozná úroveň tady ve Zlíně. No já si to taky pamatuju docela dobře, to je podobný věm, jako když bylo 9-11, teda když bylo 11. září, já jsem nucen od jistého věku chodit ráno čůrat a prostě tak jsem nějak brzo vstal, šel jsem se vyčůrat s tím, že si zase půjdu lehnout, ale ten zvyk je takový, že když stanu, tak se podívám těma zalepenýma očima na mobil, co mi tam přišlo, co se děje, a teď jsem tam najednou měl tu zprávu, že se to stalo. A já si pamatuju na ten zvláštní pocit takového jako leknutí, vzteku, ale zároveň jakoby zadosti učinění. Protože mi pořád do té doby někdo nadával, že jsem válečný štváč, když varuju před Ruskem a před Putinem a když říkám, že musíme být připraveni na válku, chceme-li mír, že to nesmíme podcenit. A já najednou měl taky pocit, jako, a měl jsem pravdu, což je teda hanebný pocit, protože v takovéhle situaci máte mít úplně jiné pocity. Ale já jsem to nemohl potlačit tu chvíli, tak trošku jsem tak jako šel se zadosti učením vzbudit partnerku, říkal jsem mi, je válka na Ukrajině, začalo to. No a pak už to jelo, jedno za druhým, vlastně ta aktivace pomoci, různá interview, kde už jsem se snažil potlačovat takové to, tu sebepýchu, kdy už jsem jako nemluvil o tom, že já vám to říkal, kdybyste mě poslouchali, tak byste se teď tak nedivili. No a od té doby se mnoho věcí stalo. Navážu na Břeťu Rychlíka. Ano, říkal, že tam bude rychle ten pan Putin a myslel si opravdu, že Ukrajinu má na zlatém podnose, že je tam budou vítat a Ukrajinci ho vyvedli z omylu. A jsem hrozně rád, že my jim při tom pomáháme, i když na začátku jeden z těch důvodů mého vzteku bylo ne to, že jenom to, že putinovské Rusko napadlo Ukrajinu, ale to, že málo pomáháme. Já jsem se styděl tehdy za to, že jsme hrozně opatrní. Teda ani ne tak my, Češi, Česká republika. Tehdy jsem si říkal, jako máme hroznou kliku, že už nemáme tu vládu, co byla předtím. Ale měl jsem vztek na ten náš civilizační západ, že jsme hrozně opatrní, že se pořád jakoby rozhodujeme, jestli ano nebo ne, a aby jsme neudělali něco, co by se fatálně mohlo vymstít a tak. Prostě to nepochopení té ruské povahy a toho, že my jsme vlastně celou dobu jim ustupovali a oni nás testovali, kam až je pustíme, a my jsme pustili až na Ukrajinu. A teď už je to teda jinak, naštěstí, ale
v té době jsem byl takový rozmrzelý, když to řeknu hodně diplomaticky, z toho, že jsme byli poměrně opatrní, ten náš demokratický svět. No, tak ono to vlastně bývá často tak, že se dodatečně ty věci a proporce události ukáží v úplně jiné perspektivě a odhalí se souvislosti, které člověk předtím jako neviděl nebo je nechtěl často z dobrých důvodů vidět. Já jsem v těch dnech předtím teda byl, pár lidí se mě ptalo, jestli si myslím, že ta válka bude. No, říkal jsem, že spíš si myslím, že teď ne, ale jako, no, proč? No, protože jednak se mi to zdálo příliš prvoplánově, jednak se mi to zdálo dost šílený, teda, jo. Zdálo se mi, že zesilování tlaku bude pro Rusko efektivnější, jo. No, samozřejmě, taky jsem se možná chtěl mýlit, jo, to je druhá věc, že to člověk jako vlastně nechce vyslovit, protože jako slovo se stalo tělem, že člověk se prostě bojí některé věci říct. Ale když se to potom stalo, tak ještě večer předtím jsme tady s dcerou Kačkou, která sedí tady v první řadě, jsme o tom komunikovali, protože jsem byl se ženou v Turecku a ona byla doma. A komunikovali jsme o tom, jestli už teda nazrává něco, co se může stát. A tak jak tady Petr vedle mě říká, já jsem se budil kránu a byl tam, cinklo to tady od dcery, která se taky budila kránu a která mi napsala, že teda operace spuštěná a že ta válka už začala, že? A jako ten pocit byl samozřejmě strašný, jo, strašný, ale obava, mimochodem Břeťo, neměl jsem obavy z toho, že by zabili Zelenského, protože jaksi prezidenti musí riziko nést, ale z toho obsazení Kyjeva jsem teda skutečně obavu měl velikou a z toho, že Ukrajina nenajde tu správnou formuli, jak se z té situace vymotat. Prostě sformulovat si ten nejsilnější důvod k obraně. Jo? Přece jenom, když se dnes podíváme na to, na tu situaci obsazených teritorií, tak vidíme, že naprostá většina z nich byla obsazena lstí a úskokem, čili zradou někoho, kdo tam taky nemusel být při možná lepší práci tajných služeb. Jo? Ale toto mohlo potkat i ten Kyjev, tahle ta zrada. Jo? Takže byla to situace extrémně riskantní a teď už si myslím, že o tom jistě budeme mluvit, že je to všechno trošku jinak a myslím, že je to pro nás, pro všechny dost velká zkušenost, protože nám to hlavně říká, že všechno se nás týká. Jo? Že tady není nic, co by, nad čím bychom mohli mávanout rukou, že to příliš daleko, nebo že se to nějak děje a že se nás to netýká. Tak takhle už to nebude nikdy. Velmi často děkuju mimochodem všem hostům za to, jak na to jdou bez obalu a že jsou upřímní. I v té souvislosti se chci zeptat, protože já jsem rozhodně pravděpodobně podlehl té propagandě a moje první reakce byla taky, že je takzvaně vymalováno, že to ten velký medvěd jako velmi rychle obsadí a že je konec, ten šok, který byl určitě součástí té strategie, na mě dozajista taky zapůsobil. A v těch dalších dnech se potom velmi rychle začalo mluvit o tom, že jsou Ukrajinci pro nás inspirací vzhledem k 68. a můžeme jít dál do té minulosti. Chci se chviličku zdržet u toho momentu, co tedy konkrétně podle vás jako rozhodlo a nejvíce ovlivnilo to, že se to do těch 3 hodin nenaplnilo. Nebo ta teze byla od začátku úplně šílená a pyšná a arrogantní, a nebo se tam podařilo. V čem konkrétně spočívá ta inspirace? Ať nezůstaneme jenom u toho klišé, my vám fandíme, jste pro nás vzor a tak dál. V čem konkrétně je to ponaučení třeba pro nás do budoucna, pánové? Jestli mohu, pane Koláři, tedy vás poprosit jako prvního. Dobře. Tak ono to je obrovské ponaučení z mnoha úhlů pohledu. Já, jak říkám, jako já jsem, Petře, já se přiznávám, taky nevěřil, že ten člověk to opravdu udělá. Teda člověk je trošku
přitom, když mluvíme o tom monstru, které se jmenuje Putin, laskavé na označení, ale říkal jsem, že to neudělá, pokud my budeme ukazovat, že jsme připraveni. My jsme bohužel příliš dlouho ustupovali a to je jedno z ponaučení, které tady je už, my to máme v našich dějinách také, politika appeasementu se nevyplácí. Když ustupujete zlu, to zlo prostě bytní, jeho apetit roste. Jak jsem říkal, že nás pan Putin testoval, tak nás testoval celou dobu. On prostě měl svoji představu o Západu, tom civilizačním. On už to vlastně vyjádřil v roce 99, když přebíral úřad prezidenta Ruské federace, ještě než byl zvolen, když to přebíral po Jelcinovi, tak měl takovou stať, tuším, že se to jmenovalo Rusko na přelomu milénia, nebo na počátku nového milénia, kde jakoby nám naznačoval, jak uvažuje, že Rusko může přežít pouze jako velmoc, aby mohlo být velmocí, logicky v jeho pojetí musí mít Ukrajinu, a také dával najevo, co si myslí o tom našem civilizačním západu. Prohnilý, liberální západ, příliš mnoho demokratický, příliš mnoho měkký, s různými devianty v čele států, jak je možné, že třeba v katolickém Irsku mají premiéra geje. Prostě já, když jsem tam velvyslancoval, tak jsem to často od těch Rusů slyšel, to opovržení tím civilizačním západem. Prostě Putin už, když začínal v té vysoké politice, tak měl ten svůj sen o obnově impéria, a my jsme to jenom nechtěli vnímat. My jsme se drželi toho přání otce myšlenky, že to přece dokážeme zlomit tím, když Rusy přesvědčíme, že jsou s námi na jedné lodi, že je lepší svoboda a demokracie než totalita a autokracie, že vláda práva je něco, co je prospěšné, a že když jim budeme pomáhat a budeme s nimi spolupracovat, takže oni na to přijdou, že nejsme nepřátelé. Oni všechny ty naše pokusy jim pomoci, které se opakovaly cyklicky, je to vidět vždycky při nástupu amerického prezidenta nového, jak on začíná vstřícně, jak ten George W. Bush v tom roce 2001 říkal, no podíval jsem se tomu Putinovi do očí, to byla ta slavná tiskovka v Lublani 2001, podíval jsem se mu do očí a viděl jsem tam toho ryzího chlapíka, se kterým prostě bude moct, se bude dát spolupracovat. No a víme, jak končil, že končil prostě, končil tím, že v tom roce 2008, tedy když Rusové napadli Gruzii a anektovali Jižní Osety a Abcházii, tak Bush už žádné iluze neměl. Ale pozor, tady zase poučení z historie, co tomu předcházelo, té invazi do Gruzie. Byl to summit NATO v Bukurešti na jaře 2008, kam přijeli delegace Gruzie a Ukrajiny s tím, že tam dostanou kandidátský statut, že se s nimi začne vyjednávat o členství v NATO. A obě ty delegace odjeli z Bukurešti s prázdnou, s pouze s vágním příslibem, že dveře NATO jim zůstávají otevřeny do budoucna, ale žádný kandidátský statut nedostali, protože především tedy německá a francouzská diplomacie se obávali, že tím vyprovokují Rusy. No, stalo se přesně to, co svého času říkal Churchill. Mohli jsme si vybrat mezi válkou a hanbou, vybrali jsme si hanbu a máme válku. Takže to je to poučení, které potom, a pak zase Putinův projev v Mnichově na bezpečnostní konferenci, největší geopolitická katastrofa 20. století je rozpad Sovětského svazu. On nám vlastně pořád zkazoval, co je ta jeho mise, co chce udělat, chce obnovit to ruské impérium. A my jsme vždycky znovu a znovu si říkali, zkusíme to s ním po dobré. Po Bushovi přichází Obama a nastává politika resetu vztahu. Do Moskvy jezdí jedna delegace za druhou i z Evropské unie a všichni nabízí pomoc při modernizaci Ruska, aby začali taky něco vyrábět, že jim pomůžeme s tou ekonomikou, aby nebyli závislí pouze na vývozu fosilních paliv. A oni to vždycky tak jako hezky od nás přijali, říkali, no, to jsou ale trumberové. Tak my si to vezmeme, ale oni nám do toho tady nebudou mluvit a my si budeme dělat, co chceme. Pak přichází Majdan v roce 2014, kdy Putin najednou zjišťuje, že Ukrajina není jeho. Že tam jsou nějací mladí Ukrajinci, kteří se vzbouří, když Janukovič, jejich prezident, odmítne podepsat asociační dohodu s Evropskou unií a vyjdou do ulic a vyženou Janukoviče. A to si myslím, že byl ten moment, kdy si Putin uvědomil, že to po dobrém s Ukrajinci asi nepůjde, že to není tak, jak si myslel,
ale zároveň to po sobě do jisté míry potlačilo, protože on nedokázal přijmout tu skutečnost, že by Ukrajinci třeba opravdu nechtěli být Rusy. On vlastně i tu invazi, která začala teda před tím rokem a půl, podle mě měl opravdu tak jakoby v sobě hluboce zakořeněno, že vlastně tam přijde jako osvoboditel, že zbaví toho narkomana prezidenta Zelenského, který teda pro Putina byl pouze šašek, tak pravda je, že když se podíváte ještě krátce předtím, než se Zelenský stal prezidentem, jak se jako herec a stand-up comedian projevoval, tak to pro toho Putina muselo být strašné, jako že tenhle ten skřet, prostě, který si z něj dělá legraci a v různých jako show vystupuje a zesměšňuje Putina, tak je najednou prezidentem Ukrajiny. Já si myslím, že to, co opravdu je to zásadní poučení pro nás, je to, že zlu se ustupovat nesmí, když se mu ustupuje, tak jeho apetit opravdu roste. My musíme se držet toho starého latinského přísloví, že kdo chce mír, musí být připraven na válku a to je to jediné, čemu oni rozumí. Musí se nás bát. Pokud se nebojí a pokud nás mají za měkouše, kteří vždycky ustoupí a nastaví tu druhou tvář ve chvíli, kdy nás do té jedné uhodí, no tak si prostě vezmou své. Takže to je pro mě to poučení největší a já z toho dodnes vycházím, když i teď říkám, že prostě Rusko musí být i poraženo, ostatně Kartágo musí být i poraženo, tak musí být Rusko poraženo a pak s ním třeba možná budeme moci začít znova. Ale do té doby to nejde. Plnící otázka, pana Koláři, nebyli jsme zbabělí a opatrní třeba i kvůli biznesu? No, ono to samozřejmě spolu souvisí, protože když máte určité finanční a vlivové skupiny, které ovlivňují politiku a mají tam ten svůj biznis, a to se nejedná jenom o Rusko, ale samozřejmě i o Čínu a o jiné autokracie či totality, no tak ten vliv na politiku potom je zřejmý. A nevím, jestli to je jako možné nazvat strachem, spíše to prostě brutální cynismus těch, kteří do toho jdou s tím, že pro ně primární hodnotou je zisk. No a to se potom projeví, samozřejmě se to projeví i v politice. Ono i teď jako pořád máte ještě lidi, kteří vám říkají, no, teď už je to moc dlouhý, měli bychom se třeba nějak jako domluvit. A není to jenom u nás, slyšíte to z Evropy, z některých jiných států, slyšíte to i často z Ameriky, teď ta válka už je dlouhá a toho Putina nemůžeme úplně zahnat do rohu, teď on se bude chovat jako krysa, musíme mu umožnit nějaký exit východisko, aby prostě nedošlo k tomu nejhoršímu. To je podle mě zásadní nepochopení té mentality ruské. Když budeme dávat najevo svoji slabost a strach, a když nebudeme dostatečně odolní proti té hrozbě, kterou on představuje, tak ta hrozba se zhmotní, zbytní, stane se reálnou. Jediné, co můžeme, je opravdu ukazovat, že jsme připraveni, že jsme na tom líp. On to teda mimochodem asi ví, on si to prostě už nemůže nepřipouštět. Pro něj to je jedna z těch obrovských lekcí, kterou jsme mu uštědřili. Kromě toho, že teda vytvořil ukrajinský politický národ, který do té doby v podstatě moc neexistoval, tak jako najednou se rozšiřuje Severoatlantická aliance. On dosáhl přesně pravého opaku, než chtěl, a najednou se zase začíná prostě ta západní civilizace chovat s půdem sebezáchovy, začíná se vyzbrojovat, začínáme podporovat nové technologie, snažíme se být nezávislí na dodávkách ať už surovin, anebo v případě Číny zdravotnického materiálu, léku a tak dále, protože ve chvíli, kdy vás může někdo vydírat prostřednictvím toho, že jste závislí na dodávkách, čehokoliv, co je pro vás životně důležité od nich, no tak jste slabí. A pak samozřejmě s tím pracuje dokonale ta pátá kolona, která říká, pozor, když jako je moc budeme zlobit, tak jako najednou nebudeme mít čím topit, nebudeme mít benzín do auta, budeme tady mrznout všichni, co se stane, najednou nebude jako lecos. A to je to, na co oni sází. A my zase ukazujeme, že ta obrovská výhoda svobody a svobodné společnosti je ten lidský genius, který se v té situaci, když je donucen, nějak usebere a začne fungovat.
Takže my jsme pana Putina, myslím, docela vyvedli z omylu. On si to asi ještě nechce pořád připustit, ale myslím, že už teď prohrává. Já děkuju, pane Koláři, vy jste v podstatě odpověděl na všechny otázky, co jsme měli tady připravené s Petrem. Pardon, tak můžeme teda... Já jenom zopakuju, protože jediná otázka, co tu nebyla, byla ta, co Petr právě položil, tak jenom ji zopakuju, aby se mi připomněl pro pana Pospíchala a Břeťu Rychlíka, jak to, že se to za ty tři hodiny, teda já jsem myslel tři dny, že se říkalo, že to zvládne, ale možná, jestli chcete zareagovat přeci jenom i na tuto otázku, nepovedlo. Ne, protože strašně podcenil Ukrajince a přecenil sám sebe a podcenil ten Západ. My jsme ho totiž jako celou dobu nechávali, aby nás podceňoval. A to... Za to jsme si tím pádem mohli taky sami, jakože co to stalo. Takže to je to, co se stalo. On strašně podcenil Ukrajince, podcenil nás a přecenil sám sebe. Přecenil tu velikou ruskou touhu potom jako být dominantní a ovládat ten svět, protože ten Medvěděv je trochu blázen, ale když on říká, že chtějí vytvořit novou ruskou civilizaci od Vladivostoku po Lisabon, tak ono to v nich někde je, skutečně, v řadě z nich to tak je. Tak pane Pospíchale, proč se to za tři dny nepovedlo? Dobře, no tak myslím, že každý v zásadě vždycky jedná podle vzorců, který má nějak naučený, vyzkoušený, který se už nějak jako stali, jo. Takže ta vzpomínka ruská na obsazování Budapešti v roce 56, na obsazování Československa v roce 68, tam musela jako nějaký mentální vzor fungovat, měli prostě pocit, že když se to v různých historických situacích dařilo, tak není důvod, aby se to nepodařilo, zejména v tomto případě, kde se zdálo, že těch výhod je mnohem více, čili bezprostřední kontakt, blízkost toho Kyjeva, znalost toho prostředí a spousta teda vlastních lidí nasazených na Ukrajině, takže měli pocit, že se to povede. A takovýto ruský furianství, ten pocit, že teda jako není problém, my jsme silní, my všechno zvládneme, a vlastně trochu nerealistický obraz světa, který to Rusko neustále pumpuje sobě samo do žil, jo, prostě svět nevidí realisticky, mají prostě pocit, že když nikdo není tak velký, tak taky nikdo není tak silný, a když nikdo není tak silný, tak nemůže vzdorovat, jako kdyby nebyly i jiný způsoby, jak vzdorovat, než čistě silou nebo velikostí, že? To prostě je to příliš málo realismu, než aby mohli zvládat praktické problémy, takže například, když se vytvoří plán a v tom plánu se něco zasekne, tak normální armáda má pět jiných alternativních scénářů, kterýma může pokračovat. Oni zřejmě neměli žádný alternativní scénář, protože proč by se to k sakru nemělo povést přece. Jo? A jakmile přišel odpor z jiné strany, než kterou oni čekali, tak byl problém. Mimochodem to, proč teda měli očekávání vyšší, bylo dané taky tím, že evidentně upláceli spoustu lidí, kteří chtěli ty peníze dostávat dál a říkali, dobrý, zařízeno, zařídil jsem tohle, zařídil jsem tamtoho, jo, a dávali jim špatnou zpětnou vazbu, protože čekali další a další přísun peněz na ty podvratné akce. Takže tohle všechno v komplexu vytvořilo dojem, že v tom ruském vedení, že teda to půjde. Jakmile se zaseklo, tak zůstali bezradní. A skutečně po těch třech dnech bylo vidět, že to prostě nepůjde. A teďko po roce vidíme, že to určitě nepůjde, no a teď máme naději, že to teda skončí úplně jinak, než na začátku chtěli. Takže na počátku tady byla otázka na to ponaučení, no tak jo, to je těžký s ponaučením, protože Rusko tady poblíž bude jaksi stále. Jde o to, aby bylo slabší. Zásadně jde o to, aby bylo slabší, aby nebylo tak ramenatý a aby spokornil. Jakou cestou, to je těžko říct, jo. Ale toho se musí dosáhnout, čili žádný takový budeme je šetřit, aby moc nevyváděli. To nebude fungovat. Musí se skutečně dostat trochu blíž tím obličejem k zemi. Teda. Já jsem v loni na Slovensku slyšel větu, kterou řekl, je to bonmot, Juraj Rizman, to je partner prezidentky Čaputové.
Mysleli jsme si, že Rusové mají druhou nejsilnější armádu na světě a ukázalo se, že mají druhou nejsilnější armádu na Ukrajině. Když teda vypukla ta anexe těch separatistických republik a Krymu, tak já jsem letěl na Ukrajinu se skupinou Nebožkou Petruškou Šustrovou, Věrou Roubalovou a s takovýma lidma, pak za náma Džamilou Stehlíkovou a tak dále. Protože Rusové už vyháněli Ukrajince a vznikly první uprchlické tábory. Já jsem tam původně měl letět z jiného důvodu, ale pak nás požádali takto a odklonili naše letadlo na Mnichov, protože tehdy separatisti ohrožovali vzdušní prostor, sestřelili to letadlo těch holandských aerolinek, malajzijské, že letadlo. Pak jsme z Mnichova letěli do Kyjeva a tak dále. Ale chci říct, že už tehdy v tom roce 14 jsem vnímal, že je něco, k čemu se nějak obecně ta Evropa moc extra nevyjadřuje. Nechci teď dělat žádný co by kdyby. A v roce 2015 jsme byli s Karlem Schwarzenbergem to jsme se tam potkali, v tom roce 2015, jsme byli patrony první knihy, první překlad Havlovy knihy Dopisy Olze a my jsme byli jako patrony té knihy, ale současně se tam domluvala nějaká moje režie v Národním divadle, zrovna Havla, Rok Havla, Rick Havelia. Takový celoroční projekt k 80. nám byla. Byli jsme na obědě s Mustafou Džemilevem, by se tam byl s náma, ne? Ne. Ne, já jsem měl úplně jiný, pozvali Ukrajinci, já měl svůj vlastní program. Měl jste program, no. Ale říkám to proto, že Mustafa Džemilev, vůdce krymských Tatarů, člověk, který údajně držel nejdelší hladovku na světě, seděl za protest proti roku 68. S náma byl na obědě, byl to jediný člověk, který mohl v restauraci kouřit, tam se nekouří, v hospodách kouřil jak kriminální, takhle, a říkal tam věci, které já jsem si poznamenal a napsal jsem o nich, je to dohledatelné do Lidových novin. A tam říkal, ale to je strašně nebezpečné. Ta Evropa vůbec nereaguje na to, co se tady děje a neuvědomuje si, že když Putina teďka nezastaví, to znamená, neuvalí na něho sankce aspoň, vojensky ne, ale sankcema třeba, tak on se nezastaví a brzo půjde dál a napadne celou Ukrajinu a pak se může Evropa začít do sebe obávat. To se stalo, já jsem s Mustafou byl dlouho ve spojení a on je teď v Turecku, je nějaký vážně nemocný a tak dále. Ale říkám to, protože tohle opravdu se ukázalo jako první, řekněme, jakési selhání toho západu v mých očích. A když o tom mluvím s ukrajinskými přáteli, oni to taky tak vnímají. Je teda fakt, že důvod, proč se nedostali dál, dostali se na kraj Kyjeva, kde napsali tuto větu. Nemáte právo žít své šťastné životy. To mě potvrdil Martin Dorazín. A nemohli jít dál z jednoho důvodu. Já občas mluvím s lidma na Ukrajině, voláme si, mám tam řadu přátel. Ukrajinci hájí svoje domovy. To je úplně jiný pocit. A ta druhá nejsilnější armáda na Ukrajině, ti Rusové, tak z kraje tam vtrhli bandy, Čečenci, Wagnerovci a takové to party vlastně Putinem placených vrahounů. A Ukrajinci podle všeho měli nějaké zprávy, že jo, od tajných služeb amerických, že to bude a nějakým způsobem byli zorganizovaní, ale ono je to opravdu jinak, když máte ten morální náskok nad těmato lidma. A já ještě chci připomenout jednu pro mě důležitou věc. Víte, když se tady bavíme o té solidaritě nebo o tom, jaká je třeba nálada ve společnosti, tak teď bylo výročí Lidic. Když se stala ta lidická tragédie, tak ve světě vypukla obrovská vlna solidarity, přejmenovávaly se obce hornické na Lidice, dávali jména svým dětem Lidice a visely československé vlajky takřka v celém tom západním světě a mezi havíři
V střední Anglii vznikla akce, která se jmenovala Lidice musí žít, a oni dávali v době války, kdy sami neměli, já nevím, dostatečný příděl potravy na všechno, dávali jednu svoji výplatu měsíčně na Lidice. A po válce sem přivezli, ta obnova Lidic stála tehdy v té první vlně 600 milionů českých korun, a oni přivezli 550 milionů korun. Když dneska různí lidi vykřikují, proč tady visí ty hadry, žlutomodré a tak dál, si neuvědomují, že když se děle nějaká hrůza nám, tak svět se taky s námi solidarizoval. A je to to minimum pro Boha, co můžeme udělat. Má to symbolickou hodnotu, mělo to velkou hodnotu pro ty statisíce Ukrajinců, kteří přišli sem, že viděli, že na zásadních budovách v této zemi jsou vítáni. A ještě musím říct, zaplať pánbu za to, že jsme v NATO a v Evropské unii. To je prostě klíčová věc, jako kdo si myslí, že bez té Evropské unie a bez NATO bychom byli v klidu a že nás Putin nechá na pokoji, mýlí se, a za to buďme vděční prostě éře třeba Václava Havla, pán se to stalo za něho. A jako taky musím říct, že jak mám různé kritické postoje k vládě za některá rozhodnutí v naší domácí politice, tak musím se sklonit před tím, jakým způsobem se ta vláda začala chovat ve vztahu k Ukrajině. A to jsem dokonce osobně řekl Petrovi Fialovi tu noc, kdy jsem netušil, že odjíždí na tu Ukrajinu. On chodil někam telefonovat a pak se ukázalo, že na Ukrajinu, což byl průlomový čin jako státnický, tím dal najevo vlastně něco celému světu a teď tam už jezdí všichni. No, můžu doplnit jenom, já vás nechci opravovat, ale upřesním jenom. Totiž ten začátek té speciální operace, tam ještě nebyli Wagnerovci ani Čečenci. To byli vojáci, kteří nevěděli, že jdou do války. Jo, ano, to je pravda. Jestli si vybavujete, možná si vybavujete tu scénku, kdy dva ruští tankisti jdou s kanistrem na ukrajinskou policejní stanici si říct o benzín. A tam je zajmou. A oni nechápou, proč jsou vzatý. Teď oni tam jsou přece na cvičení. Tam jsou jako... Oni měli i špatné mapy. A teď vybavujete si možná ty konvoje té ruské techniky, jak to stojí, a nejedou, protože nemají naftu. To je jedna z věcí, kterou taky pan Putin si asi nepřipustil. Tu strašlivou skorumpovanost Rusů a té ruské armády. Oni rozkradli, co mohli. Oni byli ve válce a prodávali jako naftu Ukrajinců. A pak si vybavujete ty legrační scény, jak tam Ukrajinec s traktorem odtahuje tank. Že? Do zajet, no a ještě k tomu, jako ještě ukrajinští Romové. Ale nejenom to, jako to najednou prostě Ukrajinci proti ním vyjeli s tankama. Teda s traktorama. Takže ta fáze první byla opravdu totálně zmatečná. Ono, opravdu řada těch ruských vojáků bylo úplně zmatené, oni nevěděli, že jsou na cizím území, měli staré mapy, nevěděli, že jsou ve válce. A ta brutalita, ta přišla až později. A přišla o to teda horší. Je to pravda, na druhé straně oni útočí podle starých vojenských map, ještě sovětských, třeba ten útok na tu Vinicu, kterou já velmi dobře znám a mám dokonce studenta Maximčuka, který z Vinice je, tak to byl útok na obchodní centrum. A to je bývalý carský důstojnický dům, ale tam už od bolševické revoluce žádní vojáci nebyli nikdy. A oni to mají tak vedený, a to je obchodní centrum. To je něco jak to vaše zlaté jabko tady, nebo něco. Čili maminky, kočárky, to byl jeden z nejhnusnějších útoků, že jo, raketových na toto místo. A v tom je taky to strašné, že oni vlastně dnes už to ani nezakrývají, že útočí na ty civilní cíle, ale střílí bezmyšlenkovitě podle jakýchsi map, které už neplatí, a podle plánu, které neplatí. V tom je ta armáda do značné míry nevyspytatelná, ale na druhé straně to taky svědčí o tom, jak je zmatená, jak nemá žádný velení, a jak je to vlastně chaotický a opravdu teda... Po tom problému teď s tou přehradou, po této katastrofě si člověk říká, ale že to překročilo nějaký i myslitelný hranice, který člověk v sobě měl. Jako, a
tomu se ale určitě dostaneme. Já jenom poprosím teď o jedno video, které je pro mě fascinující a budu navážu na něj. Всім добрий вечір. Лідер фракції тут, голова офісу президента тут, прем'єр-міністр Шмигаль тут, Подоляк тут, президент тут. Всі ми тут, наші військові тут, громадяни суспільства тут, всі ми тут. Захищаємо нашу незалежність, нашу державу. І так буде і далі. Слава нашим захисникам, слава нашим захисницям. Слава Україні! Слава Україні! Слава! Слава. Pro mě je to video fascinující tím odhodláním prezidenta Zelenského a zároveň taky tou situací, že je najednou člověk ve správný čas na správném místě a z ukrajinského prezidenta se najednou stává jeden z mála státníků současné doby vůbec. Takhle to já vnímám, takhle to já čtu tady tenhle konkrétní minutový záznam, když jsem ho viděl, tak to bylo to, co mě běhalo hlavou. Zároveň mě taky přitom napadá právě ta otázka, jak by se to odehrálo bez něj, jestli by vůbec Ukrajinci byli toho všeho schopní, kdyby tento faktor toho silného lídra v tu chvíli chyběl. A jestli můžu poprosit od pana Pospíchala. No tak, to je taková věčná otázka toho, jaká je vlastně úloha osobností v dějinách a jaká je váha toho samotného tahu dějin, že to, co tak jako neznatelně, ale stále pomalu posouvá dějiny vpřed. Já jsem teda měl během těch minulých 35 let možnost pár hlav států poznat a to v některých případech lidí velmi úctyhodný a vlastně dokonce teda i Jelcina, Gorbačova mezi jinými. A jako mnohokrát jsem se vlastně zamýšlel nad tím, na čem se pozná, že ten člověk obstál. Jo? A v tom běžným provozu politickým je to velmi těžký. Taky jsem ostatně stál poměrně blízko Václavu Havlovi a i tam byly chvíle, teda, kdy musel obstát a myslím si, že obstál velmi dobře v těch podstatných chvílích. A ta fascinace Havlem, která myslím byla velmi dobře trefená a velmi oprávněná na začátku 90. let, tak teď od 30 let později prožíváme s Zelenským v trochu jiné situaci, v mnohem dramatičtější situaci, ve které ten jeden člověk, relativně křehkej, nese na svých ramenou tíhu nekonečně větší než teda Václav Havel před lety, když šlo jenom o naši zemi, což jako je velká věc, ale pro ten svět to prostě není tak velká věc. Že? A tohle video je, myslím, z 26. února a bylo pro mě úplně fascinující, protože ve zkouškách skutečně neobstojí každý. Zelenský, myslím, obstál naprosto nečekaně moc a ukázal, že je prostě důležitý, aby někdo stál na svém místě. Člověk se může bát, každý člověk se bojí, ale jednat má, jako kdyby se nebál. A to si myslím, že se mu povedlo. Trošku to samozřejmě do budoucna může vytvářet problém, že tam bude málo alternativ, že jako nebude úplně snadný jednou, doufejme, po vítězství, doufejme, tu éru Zelenského jako jo, posouvat dál, že to může být. Ale teď to mělo úplně rozhodující vliv na ty události, na tu mobilizaci, myslím, takovou tu duchovní mobilizaci, nikoli v tom úzce vojenském smyslu, a vytvořilo to z Ukrajiny vlastně úplně novou sílu, kterou by nikdo nečekal. Ty události před 9-10 lety, 2014, se odehrály taky proto, že Ukrajina byla neobyčejně slabá. Vzpomínáte si na časy Julii Tymošenkové a různých jiných a Janukoviče. Byla neobyčejně slabá ta Ukrajina. To prostě byla, už to řeknu úplně blbě, díra v zemi. To nebyl stát, který by byl hoden toho, z toho slova. Od té doby Ukrajina teda udělala mimořádně
velkou práci sama se sebou. Z hlediska sebeorganizace, z hlediska výstavby toho státu a najednou je tady prostě úplně jiná síla, navíc teda s prezidentem, který to má v hlavě. Srovnaný, který sice se živil žertováním, ale nic z toho, co musel dělat v posledních 15 měsících, není ani náznakem žert. Všechno je myšleno vážně. Jo? Čili to není dáno herectvím, to je dáno nějakým hlubším rysem v něm, ta schopnost obstát. A bude asi, když se na to budeme dívat zpětně, tak bude asi úplně rozhodující, kromě té vnitřní mobilizace těch sil na Ukrajině, bude asi rozhodující, jakým způsobem dokázal mobilizovat ten svět. Jo? Jak důsledně vytvořil obraz někoho, kdo umí říct, na čem záleží. Jo? Nejprve nejezdit nikam a telefonovat, přijímat návštěvy. Nejprve jenom telefonovat, potom jenom přijímat návštěvy, potom jezdit. Vždycky to nebo odmítnat návštěvy, ale vždycky to znamenalo skokový posun kvality toho konfliktu jako z hlediska obrany ukrajinských zájmů dál. A co může být další fáze? No, nevím, ale určitě, když se budeme dívat zpětně, tak toto si myslím, že bude vnímáno jako úplně nový prvek v konfliktech a úplně nový prvek v budování států. Před náma se tady, už končím, řeknu poslední jednu, před náma se tady vlastně odvíjí opravdu fascinující příběh toho, jak postavit stát. Jo? Já jsem na začátku 90. let tam hodně jezdil, já jsem teda spolupracoval s prezidentem Havlem a radil jsem mu ve věci právě toho bývalého svazu a sovětského střední Evropy, východní Evropy a jezdil jsem do Kyjeva hodně, i do Moskvy. A to prostě nebyl stát, na tom počátku to prostě nebyl stát. To bylo provinční prostředí, kde se tloukl každý s každým. Jo? A dnes tady máme úctyhodnej, funkční stát, jehož funkce bychom mohli v mnohem teda závidět, jo? Dobrý, už jsem to řekl. Pane Koláři? Já se tady zase přiznám k tomu, že když Zelenský vyhrál volby, tak já jsem nebyl rád. Když jsme se tam potkali v tom roce 2015, nebo kde to bylo, tak já jsem tam byl pozvaný ukrajinskou vládou, protože s jedním slovenským poslancem jsme napsali článek pro syndikát novinářů v angličtině a Ukrajinci si to přeložili do ukrajinštiny. Hlavní smysl toho, nebo to sdělení toho článku bylo, že to už bylo po anexi Krymu, když jsem připomínal v souvislosti s výročím okupace Československa, co tomu předcházelo, že to byl Mnichov, appeasement, a potom tedy přichází okupace. A že Krym je jenom začátek a že je potřeba, aby jsme to všichni takhle vnímali a teď se teda opravdu připravili. Pozvali mě tam a chtěli po mně, abych tam měl nějaké přednášky a sešel se s nevládkami, s lidmi z politiky. A jeden z těch mých hlavních vzkazů pro ně byl, musíte získat naše sympatie toho západu. Protože oni se mě pořád ptali, a teď proč nás jako nepodporujete, proč nám nevěříte? Já jsem říkal, no, je to těžké, víte, ale ten náš civilizační západ je trošku jako hollywoodská kultura. Jako vy musíte mít prostě příběh, který je zajímavý, strhující, musíte být sympatičtí. Já jsem podporoval prezidenta Porošenka, jenomže upřímně řečeno, když vidíte Porošenka, to je zakaboněný chlapík, který se pořád mračí, on se neumí usmát. No ten západ je takový, jako, že my všichni se musíme přece smát, my jsme všichni plastic people, že jo, takový jako veselý a myslím teda jako vylepšený těma různým. Nebo ne my, jiní. To je jedno, ale prostě ta kultura je taková konzumní a hodně jako založená na tom příběhu, který musí být jako vezme za srdce a strhne. Sám jsem to zažil se praxi mnohokrát i ve státech, když jsem potřeboval něčeho dosáhnout, tak jsem ty Američany musel nejdřív jako dojmout. Rozplakat. A to jsem říkal, musíte taky dokázat. Máte tady krásný mladý lidi, pošlete je do Bruselu, mají dobrou angličtinu, musí si ještě vylepšit, prostě musí mluvit francouzsky, anglicky, musí tam být, musí to. A oni na mě tak koukali a říkali, a ty mladí tomu rozuměli celkem, ale jako ty starší
říkal, ale to je ponižující, to je jako, to je, přece vidíte, co jsme za, jak jsme dobrý, a říkám, no, nevidíme. Navíc jako je tady řada lidí na tom západě, kteří o vás mluví jako o oligarchickém státu, nefunkčním, jako o černý díře na naše daně, protože my vám posíláme peníze, vy to tady rozkradete. Takhle to asi nezískáte, tu naši sympatii. A pak se stalo to s tím Zelenským. A já, člověk, který ho podceňoval, který se vlastně bál, co se s tou Ukrajinou stane, když on vyhrál volby, protože on tehdy, součástí jeho volební kampaně byly smířlivý gesta vůči Rusku. On signalizoval, jak se říká v politice, vůči tomu Rusku, jakoby smířlivější politiku, než představoval Porošenko. A tenhle ten člověk se ukázal být prostě v tu pravou chvíli na tom pravém místě. To, co dokázal ten Václav Havel v tom roce 90 nebo 91 v tom americkém kongresu, 90, kdy tam prostě měl ten stand-up aplaus a strhnul tu Ameriku úplně a najednou prostě tady vyrostla ikona, do které se zamiloval celý Západ a jediný politik, za kterým jezdili rokový a jiný hvězdy se s ním fotit, než naopak, tak to vlastně se povedlo tomu Zelenskému. On se stal symbolem odvahy a vzdoru a ještě k tomu to dělal sympaticky. On se přitom nemračil. Vidíte to video? On to pojímá jako easy. Je to prostě tak. Najednou prostě ten svět začal tu Ukrajinu milovat. Ona se stala prostě jakýmsi symbolem toho, co my už jsme zapomněli. Že to jde? A on to dokázal. Proto je prostě ta jeho role naprosto nenahraditelná. On jako opravdu se stalo obrovský štěstí pro tu Ukrajinu, že on byl tím prezidentem v té době, kdy se tohleto odehrálo a odehrává. Malý velký muž, prostě symbol, trochu ikona. Já jenom jediný, a to jsem potom říkal v nějakém rozhovoru, psal jsem nějaký článek o tom, že jediný, čeho se trošku obávám, protože jsem to zažil na vlastní oči mnohokrát v přímém přenosu, že i silné osobnosti, které jsou jinak velmi integrované a mravně vyfutrované, tak po jisté době, když ta sláva trvá a ten obdiv trvá moc dlouho, tak se do sebe začnou zamilovávat a přestanou být kritičtí. Tak se trošku bojím, aby se to nestalo jemu, doufám, že se mýlím, teda, že ta moje, ne, že mýlím, já to neříkám, že to stane, já doufám, že ta moje obava je planá, že k tomu nedojde, ale od některých ukrajinských přátel mám jakési zprávy, že už třeba ve vztahu k opozici a tak jako trošku přitvrzuje, ale tak zase beru to tak, že to je válečný stav a že když máme válečný stav, tak jako odsaď pocaď, jo. Ono v té válce, samozřejmě jako demokracie je základ toho, jak Ukrajina funguje, a díky tomu může aspirovat na členství v NATO a v Evropské unii, ale přirozeně jako ten válečný stav omezuje trochu tu míru svobody. Takže tato moje obava, doufám, že se nenaplní a že Ukrajina s tímhle prezidentem udělá další obrovský krok vpřed tím, že teď ve Vilniusu bude summit NATO. Doufám, že tam dostanou ne kandidátský statut pravděpodobně, ale nějaké výraznější garance a posílené partnerství a to samé něco podobného, že se bude vyvíjet i ve vztahu k Evropské unii. Protože my, když jsme přesvědčovali naše partnery na západě, že máme vstoupit do Evropské unie a do NATO, tak jsme argumentovali tím, že to je přece i v jejich zájmu, že to je rozšíření prostoru stability, prosperity a svobody. A že to znamená i pro ně obrovskou výhodu. Že to nejsou jejich utracené peníze, a že to je investice do budoucnosti. Což mimochodem Američané třeba tím, když po druhé světové válce, poučeni fatálními chybami vítězných mocností po první světové válce, udělali. Přišli s Marshallovým plánem a z úhlavních nepřátel, jako bylo Německo nebo Japonsko, udělali úhlavní spojence. To se možná někdy v budoucnu možná stane i s tím Ruskem, ale to teď bych vůbec nepředjímal. Teď je úkol Ukrajina. Kterého máme připraveného až na zítřek, na zítřejší debatu pro studenty, ale když už jste si o to řekl, tak... Za druhé,
Často slyším otázku, jak nám Spojené státy mohou dnes pomoci. Má odpověď je paradoxní, jako ostatně celý můj život. Nejvíc nám pomůžete, když pomůžete Sovětskému svazu na jeho sice nezvratné, ale přesto nesmírně komplikované cestě k demokracii. Je to cesta daleko komplikovanější, než jakou mohou jít jeho bývalí evropští satelité. Víte asi sami nejlépe, jak rychle podpořit nenásilný vývoj tohoto obrovského mnohonárodnostního tělesa k demokracii a ke svébytnosti všech jeho národů. Nepřísluší mi proto vám radit. Mohu jen říct, že čím dřív, rychleji a pokojněji se Sovětský svaz začne ubírat po cestě skutečné politické plurality, respektu k právům národů na svébytnost a k fungující, tedy tržní ekonomice, tím lépe bude nejen pro Čechy a Slováky, ale pro celý svět. A tím dřív i vy budete schopni zmenšovat břemeno vojenského rozpočtu, který musí americký lid nést. Metaforicky řečeno, miliony, které teď dáte na východ, se vám brzy vrátí v podobě ušetřených miliard. Takže miliardy neušetřil Západ, Břetislave, ty a Zelenský. Musím říct, že byl jeden člověk, který tam netleskal. A chlubí se tím. Inženýr Klaus. Tak. A už se o něm nebudu bavit, pač nestojí za to, ale to, co tady padlo, že ta Ukrajina nebyla teda úplně fungující země nebo stát, je pravda, ta pomerančová, oranžová revoluce byla velkým zklamáním. Oni v podstatě vnímali, že po ní nastalo něco jako u nás normalizace. A to byl právě Janukovič. Musíme si ještě před závorku taky vytknout, že byli ti snajpři. A byla ta nebeská sotňa, byli ti lidé, kteří byli stříleni z oken a z střechy hotelu na Majdanu, kde jsem dokonce, já jsem bydlel asi měsíc v pokoji, z kterého stříleli v 11. patře, ale proč to říkám, že Majdan, kterým teď různě lidi straší, strašíval ním taky s oblibou inženýr Zeman, než prozřel. Majdan má, na Ukrajině se mu říkal revoluce důstojnosti. To vnímali opravdu jako návrat nějaké důstojnosti. To, že tam Putin poslal po dohodě s Janukovičem nějaké snajpry, je zřejmé, pravděpodobně Čečence, způsob, jakým stříleli ty lidi, byl absolutně nepředstavitelný. Kluka, který byl osvětlovač divadla a měl mě svítit, střelili do nohy a když ležel na zemi, tak ho střelili do hlavy a tak dále. Padali tam prostě, umírali tam 17-letí studenti a tak. Je to strašlivý, ale tohle udělali, aby dali jako, aby rozpoutali tu, řekněme, nenávist vůči tomu, že si to dělali ti Ukrajinci sami, což ano, což doteď tvrdí třeba, ale taky to tvrdí Jano Černogurský. Jano Černogurský, který má slovensko-ruskou společnost, jejím předsedou, a když jsem s ním natáčel do filmu Janu Langošovi, tak mi říkal, prepáš, že Břetislav odlétá teraz do Ruska, kde se stretněm s Putinem a raz vy Češi mu postavíte pomník, to je jeden velký zachránce křesťanstva a Slovanou, a přijelo auto z ambasády a Jano do něho nastoupil. Jeho celoživotní druh Fero Mikloško se s ním po tom té agresii ruské na Ukrajinu rozešel velmi tvrdě na veřejnosti. Ale říkám to proto, že ten nástup toho, já jsem si vůbec totiž nemohl nic myslet o tom Zelenském. Já jsem byl vůbec překvapený, že se tím prezidentem stal, ale když si člověk uvědomí nějaký kořeny jeho, jako ta rodina byla zasažená, jako židovská rodina byla zasažená holokaustem a tak dále, a to, jakým způsobem se ta, jak říkal Petr Ula, osobnosti v dějinách, jakým způsobem se projevoval a projevuje, je pro mě fascinující, mě žádný z jeho projevu ještě nesklamal.
vždycky mluví tak naprosto přesně k věci a já v tuhle chvíli nevím, jak to dopadne, protože si jako netroufám vůbec jako nic předvídat, nebo jak se říká predikovat. Já občas si říkám, jestli on tam nepraští ten blázen nějakou prostě třeba strategickou jadernou zbraň, taktickou, nebo jak se říká, taktická. No. Já mám modrou knížku, po mně to nemůže nikdo chtít tyhle ty pojmy. Já se netrefím z duchovku ani do vrat. No, ale říkám to, protože já pořád jako mám obrovskou úzkost v sobě, protože si říkám, jak pak by ten Západ musel reagovat, na pokraji čeho jsme. Kissinger říká, že jsme blízko velkému konfliktu, který je za humný. V úzkosti vnímám situaci na Slovensku, která se může proměnit. S opovržením vnímám obchod se strachem protiukrajinský, který tady rozjel Babiš, samozřejmě Okamura, to je prostě zmetek, ale Babiš, který na mítincích před prezidentskou volbou obchodoval s tím, že vláda okrádá naše občany ve prospěch Ukrajinců, to je naprosto nechutné. Jo? A toho se bojím, protože to ví, co bude tady po volbách za 2 roky, jaká garnitura tady povládne, jaký tendence budou, jaký ještě populističtější pády zažijeme, než zažíváme teďka v případě těchto lidí. No a pak tu máme ty naše miláčky, Stropnická, ale o tom se nebudu bavit. Děkuju. Připomenu, že no. Zelenský toho prezidenta hrál v seriálu, velmi populárním seriálu, takže on si to zkusil na nečisto. No, to je si, že to zápletka pro Václava Havla samozřejmě, to je sižet krásný. Dovolte ještě jednu otázku, poprosím stručné odpovědi, protože se blíží náš čas a rozhodně chceme dát prostor vašim otázkám, milí návštěvníci prvního zajahovacího večera Zlínského jara. Já se s dovolením nebudu ptát klasicky ve smyslu, jak si myslíte, že to dopadne a tak dál, ale zkusím tu otázku spíš schovat do toho, co Rusové, jaké je jejich rozpoložení, protože musím přiznat, že já jsem zažil druhý šok nedávno, když jsem se díval na rozhovor s panem novinářem Mitrofanovem, který vedla Světlana Vitovská, což říkám, protože si ho můžete dohledat na Spotlightu, myslím, že ten rozhovor fakt stojí za to, kde jsem byl vlastně velmi překvapen tím, jak mě narušoval to, že jsou oběti propagandy, tím, že jako oni nevědí, jaká je ta realita a tak dál. On to úplně rozbořil, říkal, že to vědí, co se děje a svým způsobem, už to volně parafrázuji, si myslí, že to tak je v pořádku, protože právě ten vzorec toho chování, když jdeme úplně na začátek 20. nebo do 19. století, tak to prostě ten směr tam je. A s touto otázkou přece úzce souvisí to, kam se to bude potom vyvíjet dál. Chápu, že to je složitá otázka, přesto vás poprosím o stručnou odpověď. Jestli můžu, Petře, nejdřív tebe, jako diplomata. No tak jo, odhadovat, jak to všechno skončí a k čemu to povede. Dobrý teda. No, tak jednak si myslím, že jako víceméně Ukrajina tu válku vyhraje s tím, že to asi nebude vítězství jako na přání a bude to takový velmi komplikovaný a možná, že se ne všechno podaří úplně, ale určitě se může podařit to, aby Rusko zjistilo, že tenhle způsob jednání určitě nemá žádný pozitivní důsledky a že ten zpětný ráz toho všeho to Rusko taky značně destruuje nebo poškodí do budoucnosti. To by Rusko rozhodně zjistit mělo a Ukrajina, myslím, že má sílu k tomu ty události dovést. Tak asi nemá cenu úplně jít do detailů, ale myslím si, že obsadit Krym je vlastně mnohem snazší, než se zdá, protože z toho Krymu vede jenom ten jeden jediný most a ten se prostě nehejbe, že jo? Takže já jsem si od začátku, od prvního nemyslel, že ho odstřelí ten most a teď si myslím, že ho odstřelí po druhý a to bude hrozná panika, jo? To bude strašná panika a ty lidi pak není moc jak dostat do tam, protože letadlem nemůžete a trajekty moc tam nejsou nikde, že jo? Takže rychle dostupný. Čili ty události můžou mít nečekaný spád a
myslím, že to povede k naplnění většiny ukrajinských cílů. To za prvé. Za druhé teda Rusko by mělo opravdu pocítit tu porážku tak, aby 100 let nemělo choutky. Děkuju. Petr Kolář. No, na tuto otázku odpovědět stručně, tak to je kvadratura kruhu. Teda to jako, já vám jenom řeknu jako pár tezí aspoň. Pokud teda budete chtít, tak v diskusi budete se na to chtít ptát, to můžu rozvést. Rusové trpí dlouhodobě jakýmsi komplexem méněcenosti a zakrývají ho velikářstvím. Když řeknu pár svých osobních zážitků z Ruska, když jsem třeba přijel jako velvyslanec designovaný, měl jsem čas, než jsem předával pověřovačky, tak jsem tak chodil po té Moskvě a teď jsem se tak rozhlížel a tam kousíček na Tišince vedle ambasády, obchod, kam si chodili všichni nakupovat a tam byl takový veliký nápis na tom obchodě. U nás v magazíně čistota německého káčestva. U nás v obchodě máme čistotu německé kvality. Když máte zubaře, tak to musí být eurodentist. To nemůže být jako ruský. Aby ten Rus k němu šel, tak to musí být eurodentista. Nevím, co to znamená přesně, ale každý ten zubař je eurodentist. Na budově Kominterny ještě v té době místo té rudé hvězdy z nějakého důvodu byla hvězda Mercedesu. A tak bych mohl pokračovat. Když mě v Petrohradu, nebo to bylo v Jekaterinburgu, vedli mě k řece, v Petrohradu, vedli mě k Něvě, a tam ukazovali ty schody, které říkali, jak výborně držejí za celou tu dobu, je nemuseli opravovat, to stavěli německý zajatci. Celý Petrohrad vlastně postavili, architekti nebyli ruští. A oni se tím jakoby na jednu stranu chlubí, na druhou stranu vlastně pro ně ten Západ je něco toxického, čeho se zároveň bojí. A nevěří mu. Mají k tomu historické důvody. Když na ně ty mongolské hordy útočily, tak ten latinský Západ, teda místo, aby jim šel pomoct, tak si často šel vzít jako kousek takový do oslavy. No, ale když jim vysvětlujete, to už přece dneska neplatí, ty války s Litevci a s Poláky a se Švédy a s Francouzi, to už máme za sebou, teď jsme přece jako jedna, jsme Evropani všichni. Ne, my nejsme Evropani, my Euroaziáti. Každý z nás máme trošku jako té tatarské krve v sobě. Vlastně ta schizofrenie toho Rusa je daná i tím, jak má ta orlice ty dvě hlavy a kouká jedna na východ a druhá na západ a oni si opravdu myslí o sobě, že jsou třetí Řím, že po tom Římu a poté Byzanc je ta Moskva, ten třetí Řím a tady to někdo říkal, že ten Putin je prostě vnímaný a bohužel tedy i našimi některými západními spoluobčany jako poslední skutečný ochránce tradičních křesťanských hodnot. Tenhle verbovčík KGB cvičený v Dzeržinského akademii a ty lidi tomu věří a ty Rusové to tak jako berou. Takže oni žijou v jakémsi mýtu sami o sobě. Pro ně to nejstrašnější období bylo to, co my jsme vnímali jako tu demokratizaci, o čem mluví tady prezident Havel. V té době nastupuje, že Jelcin odrazí útok revanšistů na puč na ten jejich Bílý dům a zachrání Gorbačova, který pak jde do háje, ale my jsme najednou si prostě žili jako jakési iluzi, že s těmi Rusy můžeme tedy opravdu být partnery a že můžeme spolupracovat. Vznikaly ty bondovky, si vybavte, jako ten agent 007 vždycky zachraňuje ten svět s nějakou krásnou ruskou agentkou proti nějakým padouchům, co se... No jasně, protože se někdo zmocní jaderné bomby a oni to spolu zachraňují. Ti hodní Rusové a ten Západ. My jsme si v té iluzi jako úplně rochňali a chtěli jsme tomu věřit. Pro ty běžné Rusy, to období těch devadesátek, to, čemu my jsme říkali demokratizace Ruska, tak pro ty běžné Rusy to je děrmokratizácia. Děrmo znamená, dámy prominou, hovno. Oni prostě tohle období pokládají za největší ponížení ve svých dějinách. Mají pocit, že byli podvedeni, v té době nedostávali lidi vejplaty, nebylo nic v obchodech, prostě totální destrukce. Oligarchové rozkrádali zemi,
A pro ně to období, kdy jsme my věřili, že oni se demokratizují a budou tím partnerem, o čem mluví Václav Havel, tak oni dnes na to vzpomínají jako hanbu a ostudu a ponížení. A vycházím ještě z jedné teze a pak už teda se pokusím teda to ukončit. Víte, ten běžný růst, to často má spojené dvě věci. Strach a úctu. Jestli já vás uvažuju, tak já vás bajus. A jestli já vás nebajus, tak já vás neuvažuju. Když se vás nevážím, tak když se vás nebojím, tak se vás nevážím. Na ruské vojně to tak bylo, já generál, ty durák. Ty generál, já durák. A oni nemají, jako, oni nerozumí tomu, co to je win-win. Oni to mají zero-sum game. Jako jeden vyhrává, to znamená, ten druhý musí prohrát. To je skutečně jako jinak nastavený mindset. Úplně oni nemyslí tak, jako my. A nás to potom překvapuje a šokuje, když se s nima snažíme domluvit po našem, že ono to vlastně nefunguje. A ten důvod, proč si myslím, že jako my jako můžeme s nima jednou jít, je proto, že prostě doufám, že budou poraženi. Tentokrát skutečně poraženi. My jsme totiž udělali tu chybu, že jsme jim od těch 90. let říkali, ale vy nejste poražený. Vy jste vítězové, jako my. Poražený je sovětský komunismus. Vy Rusové jste vítězové, protože máte najednou možnost vybudovat demokratický stát funkční. Oni to nepochopili a nedokázali. No takže to, co bude teď, já nevím, tak si vemte, kupte si, jestli ji nemáte doma ještě, knihu Vladimíra Sorokina Telurie. V překladu Libora Dvořáka. Milan už bohužel je slepý, tak, ale vynikající překlad Libora Dvořáka. Tam si nalistujte stranu 11 v tom českém vydání. Tam je dopis amerického cestovatele, který navštěvuje po rozpadu Ruska stát Moskově a píše svému, jak jinak, homosexuálnímu příteli do Spojených států, co to vlastně se s tím Ruskem stalo. Carevna, která už je dávno mrtvá, nabalzamovaná, obrovská, stojí podepřená kůly a vždycky někdo přiběhne, když už se jako hroutí, ať už je to teda nějaký ruský vlastenec nebo Stalin a podepřejí, aby to ještě stálo. A pak jednoho dne to někdo podkopne, tam nějaký ten kůl a ono to spadne, rozbije se na kousky a máme tady satelitní ruské státy. Já chápu, že se toho řada lidí na západě bojí, přirozeně, protože nevíme, co se stane s jaderným arzenálem, kdo se ho zmocní, jestli to bude nějaký Prigožin a jeho Wagnerovci, co se vlastně stane s tím Ruskem, jestli se rozpadne, bude nebezpečnější nebo bude méně nebezpečné. My to nevíme v tuhle chvíli. A já proto říkám, protože my to nevíme, tak se soustřeďme na sebe. Soustřeďme se na tu naši demokratickou část světa, ať je co nejspojenější, ať je co nejsilnější, ať je co nejodolnější. A pak můžeme odolávat i tomu, o čem nevíme, co bude. Tak pardon, jsem se trošku rozvohnil. Já si myslím, že se ho musí oni zabít sami, ale co potom bude, nevím. Faktem je, že já moc nadějí do toho Ruska jako vevnitř nevkládám. Byl jsem na kozu kvůli angličtině a měl jsem tam spolužačku, profesorku lékařství, která má svoji dceru provdanou na západě ve Španělsku, jezdí si letecky nakupovat boty do Itálie, oblečení do Francie, má v garáži Lexus, ona svůj a její muž svůj, a říkala mi, teď vy jste jako stát, vůbec neexistovali do roku 45, vy existujete díky nám. Já jsem vždycky říkal, my jsme měli tady jeden z nejstarších státních útvarů, Velká Morava, co to vykládáš? A ta cyrilice, to byl taky základ té vaší azbuky. A možná nevíš nic o tom, co jsou kyjevské listy, když Metodějovi žáci se pak dostali do Kyjeva a tak dál, to je historicky dané. Nenávidí Gorbačova, že rozbil Sovětský svaz, nenávidí Západ, protože není křesťanský podle ní, ale její švagrová španělská, která tam seděla s náma na těch hodinách, ta se křižovala od rána do večera, to byla velká katolička. A ona tohle nechápe, katolictví pro ní není víra. Pravoslaví, nekonečná debata by mohla být o tom. A já jenom říkám, protože to byla profesorka. Já jsem měl moment, kdy jsem na ní opravdu žval, já jsem ji začínal nesnášet. Prostě. Psal jsem o tom každý den na Facebook, Jiří Peňáz mě pořád psal, píš o ní víc a víc, ale já jsem pak unikal, jo. A to jsem si říkal, no a to je ale, to je jako vzdělaná ženská,
která mě současně vykládala, že za Sovětského svazu nemohla opustit okres a měli z druhé ruky Žigulíka s manželem. Čili ona si po všech stránkách užívá ty výhody toho západu, nenávidí ho, ale současně absolutně nevzdělaná v dějinách minimálně té Evropy, což je strašné. A když jsem byl naposledy v Rusku, už budu končit, tak jsem měl přednášku pro hnutí, který je teď zrušený, pro memoriál. A tehdy styčil znovu Putin sochu Dzeržinského, tohohle vraha, styčil před Lublankou znovu jeho sochu. A já jsem si říkal, a to byl rok 2012, já jsem byl poslední do toho roku 2012, tak 15krát v Rusku, na Sibiři různě, ale to jsem si říkal, to je teda velký signál, k čemu se hlásí, k jakým hodnotám. A už probíhaly procesy s lidmi z Blatnoj plošťadí, kde byly demonstrace proti Putinovu neoprávněnému protiústavnímu zvolení prezidentem znovu, tam si je natáčeli na kamery, identifikovali obličeje a ty lidi stáli před takovou možností. Buď to půjdeš na Sibiř, nebo zaplatíš pokutu. Retro udělali zákon, aby je mohli stíhat. To je retroaktivita, což je nepředstavitelné v právním státě. A ta pokuta byla mnohdy v ceně západního automobilu. To bylo šílené, říkal se tomu proces s Blatnou, s Blatným náměstím. Balotným. A to je takový poloostrov, že, na který vede most a tam je takové. To mně přišlo strašné, tehdy byl přijat zákon, že tři lidé, když stojí před Dumou, tak je to neoprávněné shromáždění. O jakém Rusku se bavíme dneska? O jakých poměrech? To byl rok 2012. S jakou zemí máme co dočinění, že jo? Jakou víru do nich můžeme dávat? Já nedávám žádnou. Já jsem jak Vaculík, když napsal v tom textu, když přepadli tu Čečnu a psalo se, že Rusové vítězí, jak napsal, co to je, prosím vás, za větu. Jak může někdo posuzovat vítězství traktora nad ježkem? Jo, to je nestor. Rusové nevítězí, to je všecko jejich prohra. A přeju jim jenom to nejhorší, napsal, aby už všecko doma, co mají dobré, se pokazilo, až přijdou doma, aby se mohli přikryt jenom týma metálama. Teď je tedy prostor pro ty dotazy, vzhledem k tomu, že čas skutečně se nám naplnil, ale vždycky se snažíme ten prostor dát, prosím o velmi stručné dotazy a stručné reakce a zároveň poprosím na mikrofon kvůli tomu, že má pořizujem z toho všeho zde záznam. Dobrý den. Dobrý den, já mám dotaz na pana Koláře takový trošku odlehčující. Jako. Vy jste jednou vystupoval, tuším, Všechno party. A byl jste dotázán, jaký je rozdíl mezi Ruskem a Amerikou, jaký je rozdíl dělat velvyslance Rusku a v Americe. A vy jste tehdy ve třech větách vystihl podstatu věci. Ve Všechno Západ, party. Východ. Vzpomínáte si. A já jsem to zapomněl, jak jste odpověděl. Ale to bylo geniální tehdy. Mě to poznamenalo, ale já si to nemůžu vzpomenout. Já používám vtip na to. To asi byl ten vtip. Doufám, že já už taky, že to stárnu. Já jsem zapomněl, takže... Ne, víte co, než vám ten vtip povím, ale tak já, protože vy jste tady udělal reklamu Spotlightu. Děkuju za to, já to doma vyřídím. Jenom teda jsem byl požádán, protože já jsem dneska večer v tuhle dobu jsem měl křtít knihu Saši Mitrofanova, která vyšla v nakladatelství Zeď a dnes je křtěna. A já jsem mu řekl, že nemůžu, protože budu ve Zlíně. Na Zlínském jaru. On říká, no jo, tak to je jasný, tak to tam pozdravujte. Tam. Tak já vás pozdravuju od Saši Mitrofanova. Od paní Vitovské taky pozdravuju. Ten vtip je o tom, jak před kostelem je tabule a tam je napsáno, že kdo vstoupí do chrámu páně, spáchal s pokrývkou hlavy, spáchal stejný hřích jako cizoložství. A někdo pod to takhle křídou připsal, zkusil jsem obojí, nedá se srovnat. Je to ono. Tak to je ono, jo? To je to krátké.
Dobrý večer, já bych chtěl navázat na tu předposlední otázku. Já jsem kdysi četl, že vlastně jednou z takových zásadních jakoby důvodů prohry Ruska v Afghánistánu bylo to, že se vlastně těm ruským matkám začaly vracet ty jejich synové v těch cínových rakvích. Tak se chci zeptat zaprvé, proč se toto neděje, nebo co dělají ty vlastně ruské matky dnes. A druhé zklamání pro mě trošku bylo vlastně z té mladé generace, která má vlastně přístup k internetu, ke všem těm informacím. Můžete nějak okomentovat vlastně, jako co se tam dělo, jak s těmi matkami, nebo co se tam teďka děje, tak i s těmi mladými. Děkuji. No tak každá situace musí dozrát, že? To prostě... No, tak měl být, jako to... Každá situace musí nějak dozrát, jako s tím Afghánistánem to přece taky trvalo řadu let a mimochodem jeden z těch scénářů, které se mohou stát i na té Ukrajině, je prostě ten, že jednoho dne zkrátka ta armáda prostě odejde. No, je to sice, to zní trochu absurdně, ale stát se to může taky. Jo. A to, že ty věci nepůsobí tak rychle, no jasně, to prostě trvá, než to dozraje. A jak, víte, v Rusku, když si řekneme, jak fungují média, tak to je trošku problém, protože klasická média, včetně internetu, jsou v podstatě zablokována, cokoliv se tam objeví jiného, než by si teda zhora přáli, tak je to rodě trestáno, ale poměrně členitý svět je v těch komunikátorech, jako je Telegram a WhatsApp a Viber a tak, a zejména teda Telegram, takže tam lidé můžou přijímat informace celkem slušně a tam se taky leco zdá utajit teda z hlediska původu nebo autorství a ty telegramové kanály mají některé z nich miliony sledujících, takže to je poměrně robustní informační platforma, zejména pro ty mladí lidi, jo. Čili oni se k informacím dostanou, no jo, no ale tak představte si trošku svět, ve kterým to do metropole máte 5000 kilometrů, k moři jakýmkoliv to máte 4000 kilometrů a jako cokoliv uděláte, tak se dozví 10, 12, 15, 100 možná lidí okolo vás. Ta bezmoc, ten pocit, že vlastně jste jenom součástí toho světa, která nemůže aktivitu projevit nijak, protože to nemá žádný vliv na události, to si myslím, že musí vytvářet nutně beznaděj. To je něco, co tady úplně neznáme. Jo. A já jsem v kontaktu s jedním dávným disidentem, přítelem Sašou Podramíkem z Moskvy. Předevčírem jsem mu volal a zveme ho do Prahy na nějakou akci a on prostě říká, v Moskvě je úplný klid. V Moskvě se snaží ani tu reklamu na ty nábory do armády nedělat. Prostě Moskva se vlastně nesmí o válce nic moc dozvědět. Jo. Maximálně nějaký tak jako obrázky o tom, jak všechno jde dobře. No proč? No protože tam se lidi zbouřit můžou, ale někde v Barnaulu nebo prostě, já nevím, jo, to je beznaděj. Jo. Čili ono to má svůj důvod, že když někdo cítí beznaděj, neschopnost, nemožnost tu situaci změnit, tak vlastně ji nemění, no jasně. To je, myslím si, naprosto zásadní. Víte, co to je syndrom naučené bezmocnosti? Když tak si to vyhledejte, já tady s tím nebudu obtěžovat. V roce 67 dva američtí psychologové, Martin Seligman a Stephen Meyer, udělali pokus na psech. A od té doby je to popsané, je to pojmenované jako syndrom naučené bezmocnosti. Byly dva kotce se psy. Do obou těch kotců pouštěli proud. V jednom z těch kotců ale byl vypínač, který ten pes mohl vypnout čumákem. Druhá fáze pokusu byla ta, že odstranili z těch kotců poklop a pustili tam proud. Ti psi, kteří byli v kotci, kde mohli čumákem vypínat proud, vyskočili a utekli. Ti v tom kotci, kde proud vypínat nemohli, zůstali a nechali ten proud do sebe dál pouštět. Trpěli. Podle Levady, což je poměrně respektovaná, nebo byla svého času ruská sociologická agentura, je asi až 90% Rusů, který trpí syndromem naučené bezmocnosti. Oni mají pocit, že nemohou nic zmoct. Tam ten nádech k té demokracii
toho západního typu byl na přelomu 2011, tam proběhlo něco jako pokus o bílou revoluci. To je to, o čem jste mluvil taky. Po těch podvedených volbách, ukradených. A Putin se tehdy rozhodl, že nemůže nechat Medvedevovi druhý termín, protože je moc měkký. Že se mu to vytrácí spod kontroly. A šel zpátky jako prezident. A utáhl šrouby, začal to tam dusit a dneska ten syndrom naučené bezmocnosti je mnohem silnější než dřív. Takže ty ruské matky, oni se možná zedmou, ale bude trvat díl. A mimochodem, jeden z dalších takových charakteristických rysů, což jako já se snažím dodnes rozlišovat mezi Rusy a Rusáky. Ti Rusové, kteří jsou, řekněme, alespoň částečně poznamenaní tím zapadnictvím, moc jich už v Rusku nezůstalo, tak s takovou jako nostalgií a sebeironií říkají, no tu naši podstatu a celou tu jako naši národní tragédii nejlépe vystihl svého času premiér Černomyrdin, když v nějakém rozhovoru udělal takový nechtěný bonmot. Když se ho na něco ptali, co se nepovedlo, zase jako nějaký most spadnul, nebo co, a on říká, no, my chtěli ka kluče i palučilo se jak si kdá. Chtěli jsme to udělat co nejlépe a dopadlo to jako vždycky. A to je prostě problém, který oni to o sobě ví. Oni na co šáhnou, tak v podstatě nakonec nějak podělají. Oni si řeknou, uděláme si svoje Silicon Valley, začnou stavět Skolkovo v Padmaskově, tak to postavějí a nějak, ale tam nejsou ty mozky, jo, ty lidi, kteří, takže mají ulitu. Vždycky prostě něco dělají, jako napodobujou, zkoušejí teda, u nás v magazíně Čistota německého káčestva a je tam bordel. No. Je to tragédie, protože ta země má obrovský potenciál. Když si vezmete, jaké tam jsou mozky, co tam je za lidi, třeba matematiky, jaký má, nebo fyziky. A to. Bohužel, pak se jdete podívat do Lomonosova muzea na univerzitu a teď oni vám tam pouštějí jako nějaký takový modelky, jak z Merkuru, a ještě to probíjí. Jo. Co s tím? Prostě musí asi opravdu projít nějakou katarzí totální. Chceš na to ještě zareagovat? Dal jsem teď oponenturu doktorce, teď už docence Ryčlové, s Milošem Štědroněm a Uhudem jsme byli oponenti na její překlady Olega Bogájeva. To je dramatik tam z té sibirské Koliadovy školy, velice svérázný a ona si s ním dopisovala a on ji v listopadu, poté, když po 6 týdnech mu dorazil mail, napsal nas čitajut. A ona už víc mu nepsala, aby ho neohrožovala. Čili čtou e-maily, které chodí odsud. Čtou e-maily, nas čitajut. Ona nechtěla, aby byl označený za špiona, to je prostě velký průšvih. A co se týká ještě toho, ty inteligence nebo tak, já mám oblíbené takové detektivky, které píše napůl Gruzín a napůl Žid, jeden z velkých oponentů Putinových, který je teď ve Francii už, on to píše pod jménem Boris Akunin, ano, znáš to. A mimochodem Hollywood teď to koupil na to právo, budou podle toho dělat velkofilmy. On tam vlastně analyzuje ten průšvih jako toho putinovského Ruska, ale například teda carského Ruska. A tam je jedna taková debata toho policejního rady který debatuje se svým protivníkem. On mu říká, vždyť my Rusové máme takovou kulturu, hudbu, literaturu, malířství, všechno tady máme. A on říká, ano, to máme, ale nic z toho nás neopravňuje zabíjet naše vlastní lidi, to ještě si musím připomenout, Rusko a jejich občané, jejich gulagy, jejich to, a nic z toho nás neopravňuje napadat svobodné státy kolem nás. To, že máme takovou kulturu. My bychom naopak měli být kulturní a toto nedělat. A to já vždycky připomínám různým těm zoufalcům, kteří říkají, ale proč ta nenávist teď k tomu Rusku? Já říkám, jaká nenávist k Rusku? My se bavíme o konkrétním barbarství, vlastně o světovém terorismu. A to neznamená, že já bych o to méně měl rád ruskou literaturu, i když třeba o řadě jejich autorů si nemyslím nic dobrého, byli to mnohdy antisemiti a hrozné zjevy. Ale
Říkám to proto, že většina těch lidí, která tím argumentuje, v životě nepřečetla ruskou knížku, neviděli v životě Tarkovského film a tak dále. A nečtou třeba Paměti Šostakoviče, kde jsou tyto situace popsané velmi do důsledku. Tak, to je vše. Dobré. Děkuji, já se ale moc omlouvám, protože my už jsme skutečně teďka přetáhli tu půl hodinu už moc, jo? Takže na dotazy už není prostor. Ty mě tady přesvědčují, jste ještě živí v sále, jsme schopni ještě jeden dotaz položit? Dobrá. Kdo chce odejít? Takže poprosím jenom velice stručný, krátký dotaz. Je to diskuze, jo? Ne, ano, je to panová diskuze, a poprosím o dotaz krátký. Já jsem si nenechal vymatlat, milí přátelé, hlavu od komunistů, ani vám se to nepovede. Mm-hmm. A to, co jsem si dovolil k ním, si zdaleka nedovolím. Jo? V podstatě si zopakujte trošku dějiny, já jsem mýval štverky a dneska bych mohl učit na univerzitách. S pánem Bohem. Ano, je tu diskuze hostů tohoto panelu, dali jsme prostor divákům, aby mohli klást dotazy. Nejsme schopni debatovat všichni se všemi, to je asi jasné, nicméně možná půjdeme do hospody. Já se tedy omlouvám, již jsme přetekli, ale zároveň vás zvu na debatu zítřejší a pozítří také. Zítra budeme pokračovat rozhodně i tím tématem Ukrajina, čili pokud nejste spokojeni s tím, že jste nedostali odpovědi na všechny vaše dotazy, tak zítra vás zvu na debatu Média pod palbou, kde bude opět Petr Pospíchal a také Jaroslav Spurný z Respektu, takže opět tady v sále, ale v 5 hodin, nikoli v 7. A moc děkuji našim hostům, že k nám dorazili zdaleka. Petr Pospíchal, Petr Kolář, Břetislav Rychlík a také velice děkuji Petrovi Michálkovi, že dokázal položit 3 dotazy v této diskuzi, která měla neuvěřitelný spád a rozsah. Děkuji. Heroický výkon. A hlavní organizátor Tomáš Pasterný. Děkuji a přijďte zas. Hezký večer. Jinak malý dodatek, když jsme byli u té reklamy, tak nejnavštěvovanější rozhovor se Světlanou Vitovskou, tentokrát v roli zpovídané mého podcastu Kam jdeš, doporučuji poslechnout. Mějte se hezký večer. Děkuji, Vito. Děkuji.